Lucie často v noci mlátila Nicole, okrádala jí. Ježíš, to si nechápte, pane, to si nechápte. To je... Tak? Děkuji. Tak. Ale každopádně byly kamarádky. Občas... Neumažte, prosím, exponáty. Kimono? Kimono, ano, ano, kimona. Kimona si můžete zakoupit, samozřejmě. Kimono! Kimrcho! Tomasi, chceš ještě něco říct k této místnosti? Děkuji! Chtěl bych vám říct, že tady to je v tom stavu, v kterém to opustili, jo? Takže to je všechno autentické. Ano, i ty ponožky, i ty kalhotky, i ten nepořádek, všechno je autentické. Nikola? Nikola, ano. Ano, Nikola. Jej. Tak radši jdeme pryč. Fuck. Tý mrcho. Blížíme se k závěru naší prohlídky, čímž bude koupelna. V koupelně prosím nefotit. Opět jsou tam starobylé kachlíky, které se bleskem ztrácí barvu. Bambus, ano, to je naše rostlina. Ano, bambus. Bambus. Tím mrho. To radši nejeste. Ne, to není dobré. Je to tím mrho. Už je nabarvené, takže to už nejeste. Tím mrho. Musíte se odskočit, co začalo si tam. Tady se pojďte podívat na autentické záběry z prchování jednoho z nevolených. Děkuji. To je nejhezčí exponát Vily. Můžete se podívat na jeho tělo, krásné vypracované břicho. Já bych prosil exponát, kdyby se nám tady otočil. Kdyby se nám tady otočil, bych mě ukázal svoje slavy. Prosím vás, nefotit, jo? Děkuji! Děkuji! Tady nefotit, kartiky! Tady se nefotí, prosím vás. Tady se nefotí. Já nerozumím česky. Nefotit, vyfotit. Děkuji. Takže jestli vám to stačilo, tak jsem... Nestačilo. Nestačilo. Tady jsou palety. Nestačilo. Pozor, je to voda neumělá. Dámské, vypojte si tam vlny. Nestačilo. Kimrho. Hello. My name is Lucica. Hello. Nice to meet you. My name is Romana. Hello, Imrho. Ahoj. No. Please don't try. This is very bad work. Please, you don't do that. Don't tell. Hello. Don't tell. Please, mrcha, because it's really no good work. Okay, so I will show you our kitchen. Ne. Spárky. Tímrho. Zde Romana, kuchařka. Modrá to žena z Moravy vám ukáže kuchyň. Srdčivá. Yes. So I will show to everybody our kitchen. A diváci, já tady překládám to ještě jenom. Kdy bude jídlo? Tady ukážu. Bude jídlo. Teď jsem se vysprchoval, proč není jídlo na stole. Čekám na to, co přijde. Ale tak bude jídlo. Králíka. Pořád máme králíka. This is Czech traditional food. And then if you would like, you can try to
So, would you like something to drink? Would you like some coke? It's hot. Yeah, it's very hot. Don't try, please. Romano, you can have egg. Romano, Coca-Cola se řekne coke, a ne coke. Okay, I will give you coke. It's very nice. It's really nice. Yeah, you can try. If you would like, you have some ham. Yeah, no, you want to try as a coke. Very nice, very nice. You can try. You can eat. Yeah, it was amazing. Try. Yes, try. Aha, just to just to see. Yummy. Yami. Říkáš ráj, jistu to ráj. Tak, umí trochu česky. Čínsky. Já mluví česky. Čínsky. Všichni tady jedí a mají rádi všichni jídlo. Můžu. Nejíce papají všichni a dají si to, co chtějí. Kok. Je to jídlo. Kok. Kde to jídlo? Co je tady za nesmysly? Co je to za nesmysly tady dělá? Ona, když má hlad, tak nějaký nesmysly se tady dělá. Fak? Vážení milí přátelé, toto je samozřejmě součástí prohlídky, nemusíte se bát. No to není součástí prohlídky, já mám prostě hlad. Ale prosím, máte u sebe nějaké ostré předměty. Co jim dávat? Oni mají peníze. Oni mají peníze, ať si něco topí, proč jim to dávat? Když já to tady platím, tak si tady. A jestli chcete, můžete se tady usadit a pomluvit s náma. Bude sushi. Na vaši počest Romana udělá sushi. Vaše národní jídlo, že? Sushi bude. Tady se posaďte, prosím. Bude se servírovat jídlo. Děkuji. Pane, bude oběd. Kok. Pane, pojďte se posadit, bude následovat oběd, ano? Tady ke stolu. Tak lidi, já bych vás poprosila, máme za no, no. Japonce. From today, I will make... From today, I will make a surprise for you, okay? So, I can make sushi. Would you like sushi? I would like sushi. Yummy. Okay. Děkujeme. I will make for you, okay? Děkujeme. Ježišmarja, ten tady nalil. Konnichiwa. Tady prohlídka. Dobré nebo nedobré? Smrdoš, podívej se, co jste udělal. Kouk. Máme dopis. Toto je typický. Typická komunikace lidí zhora s námi. Přijde dopis, obálka spadne a boss tento týden je boss Honza. Který dopis vyzvedne a musíme být tiše, všem nám ho přečte. Oni si tě vyfotějí, to je dobrý. Takže Honza bude číst dopis. Děkuji. Wow, sexy.
Super. Wow, let's go. Růžo. Překládáš to, proč si to... Vyvolení, najíst sushi se můžete všichni, ale jako správní Aziáte k tomu musíte použít výhradně hůlky. Než Romana nachystá oběd, všichni se naličte a vezměte si paruky, abyste vypadali co nejvíc jako asijští obyvatelé východu. Vše potřebné najdete v zásobovací místnosti. My budeme taky jako vy na oběd. Já jsem myslela, že se přestrojíme a my být Japonci. Hosy, ty by si mi hodili černý vlasy. Ale pojďte si dát nejdřív řízky a pak uděláme tu japonskou. Jako doma. Honziku, vytáhneš to? Jo. Vytáhni to, Honziku. Ty jako doma? A cigareta. Koko. Koko. Oni mají hlad, to se dá vědět. Tak zisky a pak uděláme. To není moje. Takže se musí nechat 20 minut. Já budu vypadat jak Vlado, Já budu vypadat jak paní Vladová, originál. Vlado, já budu vypadat jak paní Vladová. Moje spaní a všechno, a jenom jak se jí, ale... Ne, to není můj stánek, ne? To není tady moje. Ne? To je tvoje? Jo. Žiž, to bude paní Vladová. Tohle nevylívat, tady tohle nechat tady. Brambory vypadají zvláštně. No, to se tak dělá. No, ne. Máme, doufám, to. To se dělají mas na to. Folí. Já vypadám jak Star Fiction. Jo. Originál. To bych najed. Viď? Thank you.
krakem, teda pod plotnou. Já to neví. Pod plotnou. Plotna. Potřebuješ píchnout? Prosím vás, mít řízek libový? Co budeme vějíř? Vějíř. To se obývá vějíša. Stačí? A ona má kručky, ona hodně dělá malinké kručky, bo ona má to kimono. No to je libový, takej to. Ale to měla mu kurky. Super. Mě se nerozčiluj, Pavlí. Tady. Rav to má i oběd, jo? Dobrý, fuj. No, za 1000 korun, no, tak já nevím. Sákáš mě. Sámi 1000, 1000, 2000. Nemít hodně. Nemít hodně, my chudá rodina. Já chytli metka taky. Zákaz vězdu. Proto přijít do Čecha. Budeš potřeba obě? Ne, jen jednu.
Bej. Jsi takový, jo. Už jsem jim sebrala papíry, no. To jsem vlastně ještě nebyl, jak jsem dělala policajtku. Jo. Dobrý řízek, kuchař pochválit. Vypadám spíš jak Kleopatra teda. Ne. Už já se tak těším. Na co? Na to sushi. Já nedávám řízek. Jde mít brambora? Já nejíst brambor. Okurka? Okurka? Peníze. Okurka, tatarka? Tisíc, jenom? Tisíc. Ne, to není tisíc. Tatarka? Dobrého chutnání vám přeji, vážení hosté. Děkuji. Děkuji. Já to někdo prohodil, nějaký chytrák. Pěrčic. To fakt není možný, kdo to dělá? Já ne, na mě nekoukej. Láďo. Lápala. Já Láďa, že jo? Ne. Já všechno on. No hodně nemá taky. Fajný raděn. Vzala prášek. Vzala. Prášek. Ve 12.41. Tí mrho. Já nemí hůlky. Já nemí hůlky. Příbor čeká. To je český příbor. My vědět, my už čeká 3 roky být. Dobrý řízek, pochválit kuchař. Být hodně masný. Vy dva? Dělníci, co za oběd? Nikol, kdo jste měl tu dortiku, kdo jsi měla tu jo? Jo. Já nebyl dělník. Můžeš mít pak, až to dojím. Já mít mnoho restaurace. Já tančit jako gejša za oběd. Já mám egyptský líčení. Já nebyl dělník. Já mít mnoho restaurace. Ani parátka. Já být ti váš zaměstnanec. Vy? Ani nejsou parátka. Nejsou. Ani špejle. Ne. Já jsem návštěva z Egypta. Obživla jsem z toho, ze sarkofágu. Počkej, Růží. Láďo, chceš ještě řízet? Já. A kde má brambory? Jo. Jestli můžu nám dát. Proč vy nejíst brambory? No, proč ty takhle moc málo řízku jíst? Nechutná. Avokádo? Není dobrý. On moc dobrý. Tatarku podat? No. Midlimetka. Čingu. Na okně venku. Čingu. Midlimetka. Dala? Kde je ten Honza? Nevím. Kde je? Dobrá chuť. Díky. Máte tam máslo na stole nebo ne? Jo. Ano. Senior. Jo. Za 1000. 500. Šleva. Božka. Co zase potřebujete? Nesmíme se jít tam chlet, no. Já se těším na krevet. Pokud nebudou si rozdělat. Chutná? Výborná brambora. Brambora ve vlasech. Brambora ve vlasech. To dobrý. Nový model. Váku čelo. Mrochu. Chci být severní Japonsko? Egypt. No. Egypt featuring severní Japonsko. No. Oh. Mulatka. Special model. Mulatka. Original. Mm.
Já tobě zalila, neboj. Ne. Já tobě zalila. Ne. Ne. To malo. Je Černov a Bělo. Já vím. Japonec a Evropan je Bělo. Zamba? Ne, to je Afričan a Aziat. Mestik. Mestic. A Egypťan a Číňan? To je Evropan a Číňan, takže Mestic. Ty máš tady ty líčidla? No Bělo teda. Egypťani jsou běloši, ne? Máš jenom bílou? Ne, jsou běloši. Nejsou, ne. Černý běloši. Já myslím, že to bere jako běloši. No, Arabové jsou určitě běloši. No. Arabové jsou Arabové. No, ale rasa, rasy jsou jenom tři. No. Běloši, žlutoši a černoši. A Arabové. Pak vidí ještě Mexikánci. No, jsou běloši. A mě světě v nose. To jsou taky běloši. Nešňupat. Já málo šňupat. Hodně šňupat, hodně světě v nose. Já jen pjací. A já hodně pracovat, takže hodně šňupat. Mě nešňupat, to není dobré. Malý nos, hodně šňupat. Žádná... Velký nos, ještě víc šňupat. Malý nos, sežraná přepáška. Tak koukala, jako kdyby nevěřila. Já věřím. Tam ti asi nejmám hned tu sundal. Ne, to nevadí. Ne, stejně. Jsi byla tady ještě paní Vladová. Paruka. Tamhle je. Tu jsem si umyslně nevzala. Tu jsem si umyslně nevzala. Japonec! Vlado, viděl jsi tu paruku? Tu kdybych se vzal, tak jsem Orik, paní Vladová. Možka to zbyla tebe. On tě nebere zase. On je zase přitom jen čelem, ale ne ruchem. No. To dobré. Hodíte mi okurky? Hm. Kdyby ti to vyjelo, ne? Hodíš mi taky jedno, božka. No, tak. Pojď si tu v moji černou linku. To nejde. Kde ji máš? Dobré být. Taštičce ve skříni, v té šedivé taštičce s opičkou. Jo. Ty nekoukala. No, to je tak nejde má překvěd. Byla symetrická. To pití bude? Dobře, ty. V rámci možností. Jo. No, dobrý. Ty samuraj? Já být. O. Ostrý to. Ten šátek ostrý to. Na hlavu ještě. Já tu kosa. Ten šátek na hlavu. Jako lýseká kosa. No. Vy jste to tam paní průvodkyně, že už to se. Jo, no. Já se fakt tady připadám jak... Jako postiženci. Nintendo. Nintendo. Nintendo můj bratr vymyslet. Já nejradši jíst psi. Uh-huh. Je, promiň. To asi by se neměla říkat. Promiň, kočky. Ne, netopíry. Žáby. Žáby, ne. Vyvrky. Sakra, tak co nemám? Paníky. Koníky lesní nebo polní. Pány, já se stajska, tam žerou všechno, co se hejde. Polní. Můžete jenom rejži. Později svačina, dobrá ryba. Ty jak dlouho připravovat? 5-6 hodin? No, je určitě. Já to tam fotit. A to vidět. To nebýt močka. To být močka. Pán dělá zřejmě u kriminální policie, že si všechno fotí. Močka všude. Pán dělá zřejmě u kriminální policie, že si všechno fotí. To být dobrý? Hodně cukru, to být dobrý? Mí okay. Nemluvit. Hej, ty okurky jsou nějaký zvláštní. Jak to? No lepší než ty měkký. Tyhle jsou lepší. Má nějaký divnej prnálec. To by dobrý okurky. To by okurky z Japonska.
Japonská okurák. Okamura? Jedli jste někdy to? Žabistejnka? Já, jak ty. Jedli jste žabistejnka? Jo, jsou výborný. Hnusný. Akorát jsme žili lepší červy jsem jedla, který jsem měla vlastně, doma pro křečka. Není to tak dobrý, jako šlechtěš, tak jsou hele, já nevím, já jsem, ne, jsou výborný, já jsem byla psát reportáž na jednu hotelovku a oni, aby bych jako napsala hezký článek, tak mě tam jako vyvařovali a drinky míchali. A teďka mě bylo trapné, když přinesli ty žavý stejinka si to nevzít a prostě, jak to tam mělo to, ty nožičky a on to tam tak a mě se chtělo úplně zvracet, tak já to vzala a hrozně jsem to polkla nahlas, ne? Oni na mě koukali tak divně, ale já nemůžu jíst zvířata, co mám ráda. My chodíme do jedné restaurace na šneky. Tam je tak dobrý. Šneky mě nevadí. Šneci jsou výborný. Já ale je pravda, že žabí stejinka nebyly moc dobrý. Co? To nestrčí do pusy. To já pokud. Je pravda, že žabí stejinka nebyly tak dobrý. Ne. Dal bych za jeden den strašidelnou soutěž, jak se tam mít všechny ty. Ne. Já bych se přijela. Moučný červy s ním klidně. Moučný červy já taky. Já s ním všechno až na vnitřnosti. Šváby smrděj. Kterou pojmenovali Fear Factor. A jo, jedla jsem tam syrovou ledvinu a to bylo fakt hnusné. A šváb, když ho rozkousneš, tak šváb strašně smrdí a pálí na jazyku. Šváb, živej. No tak už ho musíš povařit. Vy nevědí, co mluví. Živý červy v pohodě. Červy, červy mi nevadí, ale co má nohy, tak prostě ono tě to lochtá. Tam, kdy jsou děti v té strašidelní ty velký takový pavouci úplně, jak ještě ty měli spust ty nohy. No to jsem říkala Lubce. A nebo jak tam hráli jaký vylezli ty, no, na tom stole na zelený ruletě, měli. No. To byly ty africký pavouci s těma dvouma nohama. Jsem ti vyprávila. Nejlepší jsou stejně pavouci. Jak ty to vylezlo zpátky z té pusy ty nohy takhle. No lidi. Má ten pavouk se jí takhle vyšil. Ježiši. A chtěl vylezt. S těma velkýma těma, ne? Ne, to jsou baluty. Ne? Balty jsou ty... Dobré, dobré vznání. No ale ty šváby by nám mohly přivíst, protože ty se prodávají všude. Buď ticho, prosím tě. Tak cvrčka, když si podcukruješ, smažený tak je dobré. Smažený cvrčky, anebo i syrový. Syrový mu ukousneš hlavu a pak vlastníš. Jo, cvrčka, když podcukruješ, tak je fakt dobré. Živej. Podle mě si to nespíš představovat, že to jíš. Jo, a co si mám představovat? Jako? No ne, šoupnou to dopustí. Jo, že čoupeš bramburky nebo... No. Ne, ale že to nejíš, prostě daj to. No. Když se do něj šlačko, že prostě dojíš jako... Jako když by mi někdo hodil do pusy pavouka, tak ho taky zkrousnu, ale já ho nedám do ruky, že? No jasný, no. Ty cvrčky bych možná dala do ruky, ale to když uvidí moje máti, která mi chodí krmit žáby, protože jí tvrdím, že se těch cvrčků štítím, tak asi už by mi nechodila krmit žáby. Živý by se to vůbec nemělo jít schudáci, jako nějaký kalopní. To hnedka zabiješ, jak to rozkousneš. No. To je to samé, jako když ho rozšlápneš, tak jo, hnedka zabiješ. Nebudu hned plácečko vyčezat. Ty si mě zabijou. Ti kuchaři, suši kuchaři, že jsem všem prozradila recept. A budu zase mít problémy. No, tak na tebe zavolej právníky. Všechno tajné, jako. Právníky. Já se těším, jestli mě naučíš rukama. Asi ne. Já si zase, ale podle mě si myslím, že čím více lidí to sluší zná, tím když se bude chodit do těch restaurací a budou ty restaurace plné, protože na to člověk nemá čas, si to dělá doma. Prosím tě, mi odnesla to. Až se na mě nezlobte. Mí hosti děkovala. No nekoukala a děkovala. Děkovala. Já jako nedělám úplně přesně, aby to nebylo dokonalé, protože to je u nás v práci jenom. Tak, děkuji. Jasný. Když si tam ty zimovky... Když si tam tu faruku, ale bylo by šlo by to na stejno. Nevím. Oni ti to nauštujou. Ale kdyby si chtěl, tak já si vemu a mám tu tuhle. Když měl vzít hulky? Hulek na jezení, tam je víc. Mí hosti. Sakrák, oni to nosej. Ještě nějaký obrouka jsem si žila, když jsem doma. Takový do toho letního frousta. Jsem nějaká kamarádku tam, kdyby něčím no. Vydala přes zahradu. My jsem tam furt spolu vařila, furt jsme měřili nějaký bejkárny. A v té soudíš, že to jsou extrémy, co jí?
To jo, no. Když vidíš ty jejich tržnice. A třeba tu žluč, ne? Pájo, možná těch parů dali tak málo, protože někteří z nás jsou černovlasí, tak si ven. Jo. A ty budeš ale stará bába. Hele, ty budeš stará bába. Božka, vem si paní Vladovou. No? Já mám. Nemáš. Tu už je plešatý Japonec. Je. No. Já myslela, že jí dáme spíš někomu blondětýmu, to si jim budu nechat taky. No ne, tak dítce, protože nemá žádný vlasy, ne? Co? Nemá žádný vlasy, ne? Ty jsi dobrá Japonka takhle. Taky bez vlasů. Laponka. Ty jsi Japonka, až to bolí. Jsi neviděl plešatýho Japonce? Tebe by ne, asi ne. Tebe by obskočit každý Japonec, ty se líbilo. Tlustýho Japonce jsem neviděl, kromě jako sumo. Tak oni mají furt blíži, že? On je sumo. Oni jak jedí hůlkama, tak jedí hrozně pomalu. A tím jsou víc. To nemají. Když oni teda někteří už jedí hodně rychle, ale jedí to málo. Zrničko. Takže brzo jsou... Fakt jako kromě sumo jsem neviděl žádného toho normálně toho. No. Ne, ani jedno. Poslední byly na panáčky mrkáčky. Poslední byly na panáčky. No jo. Jak to, že to nevíš? Seafood. To byla zajímavá úvaha. No, teď já to vím. Ukáž, ty muži mají maličké penisy, protože ty ženy mají maličké vagíny. To už má velkou vagínu. Už na to. Fakt mají ženský. Naplátkovaný. Tak jsou menší, že jo? Jsou postavově menší. A co když to mají větší? Aha, tak se žena přizpůsobí, ne? To říkala Nikola. No mě to je jedno. Niky říkala, že když to být velký, takže stále dobrý. Že se přizpůsobit. Že jí nebolet. No ty to říkat. Já jsem to řekla jinak, ale nevadí. Ti to budeš dělat takhle na parádku? Ne. Ne, to potřebuji. Už tam vidíš, ale už se jí to zase dotknu, jako se tady dotkne všechno. To už tam stejně nebude, to už tam stejně nebude, tak jak si to zamůzila. To se musí rozmrazit. Já jsem neřekl nic špatného, že ona řekla. Takže nekoukala ty na mě blbě a jedla. Co máš radši, větší nebo tlustší? Se dívám, tlustí. Ale i tak, protože ji nemůžeš sníst. Ona je předvařená, ale není dovařená. Tyhle krevety jsou předvařené a nejsou dovařené. Protože normální krevety jsou to... Ale jsou předvařené, nejsou dovařené. A nemůžu vás tady otravit, chápeš? No, tak to potřebuju dát do toho. No, kdyby se nás všechny otravila růžinu, tak to vyhraješ. No však právě, no. Já vím, jak vypadá syrová kreveta. Tady tahle je předvařená, ale není dovařená. Mička jede? Jo. Někdo pustil, jo, někdo. Ach jo. Tak jdeme na to. Já hned jdu, jo, a to ti to tady jenom to, takhle. Jo. Počkej, to jede, když je to takhle zamčené. Jo. Viď? Jo, jede to. A ty umíš i tu polívku? Umím, a tak se na to nemám věci, ale můžu udělat krevetovou polívku. Takovou tu kuřecí, ale to úplně... Víš kterou? Já vím kterou, ale nemám na to asi koření, chápeš? A umíš křupavý pekinský kuře? To umím tak. Ale to jsme měli u nás, ale to byl normálně festival. To si přišla a normálně si to dala, víš, a takhle ještě tam bylo jako omáčka, tím si to polila, ale to bylo takový festival, všichni do toho dají ty chrupavky, tady to, ale tam. Myslím, že se tady tím nožem pořežu. To nemělo konkurenci. Se rozmračí menší na to. Zostane moně malinký. To je zase hodně. Kde je ten dlouhý tenký nůž? Počinej.
takže mám. Já vás prosím, já fakt potřebuji špejle nebo parátka, jestli bude tak hodně, jestli by to šlo. Jsem nevěděla, že tady nejsou. To jsi s ráno psala, vy? Co? Na suši, co potřebuješ? Ne, to je ještě na večer něco. Vůbec. Já myslela, že jsi psala dopis, Čeče, jsem se spletla. Ty jsi myslela, že píšu dopis? A komu asi? Já myslela, že jsi psala Nikolce. Ne, to nemůžu psát dopisy. Oni vždycky řekli, že to má oschnout, ať to není mokré. No a co to teď dělám, když tenhle nemůžu dělat rolky? Bez kraba. Komi? Udělám bez kraba, ale udělám to s krevetama. Zázvor, mňam. A krevetovou polívku? Nenáli byste si krevetovou polívku? Haló? Ne, mně stačí to suši. Bez krevetovou polívku zase měla při práci. Ale i krevetové risotto bude. Potom můžeme udělat krevetové risotto, no. Já to všechno nespotřebuju. Já si myslím, že se to sní teda všechno. Co? Myslím, že se to jako nesní, jo. Myslím, že se to sní. Už kolik tu je krevet. A já ty krevety nemůžu použít na suši, když nebudu mít parátka, ale to nemůžu dát syrové. A to se musí dát, aby se to natáhlo. Na špejli nebo na parátku, abych to mohla usmažit, ale většinou spíš ty špejla, no. A víš, co znamená gaijin? No. To víš nebo nevíš? Gaijin? Jo. Nevíš. Co? Nevíš. Přistěhovalec. Ty jsi přistěhovalec? No jo, a ty? A nejsem. Není problém. Je to Mongol hadr. Je. Yeah. Pardon. Jo, ty máš i to zelený ti dali, jo? Okolo. Nebo já už jdu pryč. Jo, dali ti to, no nekecej. No to je úplně skvělý. To dali vám. A pro mě to je, protože se bavím u práce ráda, tak se pobavím, no. Mám co dělat. Hej, doufám, že mě nezabijou ty soší kuchaři normálně, fakt. Já vylezu ven, ale to se, víš, jak je to, to se nesmí prozrazovat nikde. A tak už si to dneska najdeš na internetu a všude. No jasně, ten. Doufám, že to pochopí, že jsem v reality show. Nebudou chodit vyhružné dopisy domů.
Fakt, paradka. Děkuju. Yeah. Já mám paradka, mám tady špejle. Nestrať ani jednu, děkuju. Tak, už mám hned lepší náladu. Tak, ty brďo, teď se můžu zase soustředit. Kde jsem dala tu okulku? Mám další okurku. Oni jsou lopané, super. Jo, v pohodě. Mám někde tady. Všude musí být pořádek. Kdo potřebuje bonus? Kdo potřebuje bonus? No tak ty si ta nešlechta, jak potřebovala uklidit ten kuchyňský stůl tady, já tam můžu naservírovat to, co tam potřebuju na čaj, japonsky, na japonské dáš sake. Dáš to na večeři? Co? Já to udělám, ale dáš mě razítko na večeři. Jo. A pěkně utřít, víš, a nachystat hezky židličky. Já za oběd tančím, takže už chci jenom na večeři razítko. Jo. No tak oni ví, co tam mají, ne? Tak jim to třeba odnes na terasu, se to vylívat nebude. Jsem vyšla z praxe. To doufám bude stačit. Škoda, že nemám to avokádo. Jo, mě to naší, pánu.
čaj, si dám bokem. To máme co ošinko. Si nakrajíme. Naposledy ještě je čas. Tak, teď udělám vajíčko, doufám, že už se mi teď povede. Mám tady hůlky, tak se mi by se mi mělo povést. Jsou všechny panvičky. Je ta čínská. My bychom se k sobě tolik hodili. Vládko, Vládečku. Lučo, počkej, tady nic takového malého nemáme. Kdybychom se k sobě tolik, kdybychom se k sobě tolik hodili, vládečku, chlapče rozmihný, kdybychom se k sobě tolik, kdybychom se k sobě tolik hodili. Na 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 Teda si jít pro razítko? Jo, počkej, si pojď mi to tady podržet, prosím tě, to potřebuji, to vyjde. Já mám razítko v kapsa, ti ho dám. Hm. Počkej.
Nesmí tam být vzduch, víš? Nebo tam nebude fachčenko. Je. Posunout, ne, potřebuji, abys to odsunula. Počkej, dej to na stůl. To je počkejte. Už to děláš takhle. Prej, proč to děláš? Já nevím, co mám dělat. Já tady nevím, co mám. Já si poslouchám. No. Proč to děláš takhle? Promiň, nevím. Počkej, ještě to dej to na stůl, mě to zdrvozí, jak je to dole, víš, já to potřebuji na stole, abych to viděla. A tady se to mi ohýbá. Říkáš, co to dělá? Mě se to ohýbá, tak potřebuji ještě jedno. Ježiško, temane, takže, počkej chviličku, dej to na stůl. No, narovnej mi to. Natáhni mi to. Jenže já to nemůžu mít ohnuté, víš, takhle, tak. Vždycky dělal David takové věci a pak to dělal Mr. Yu a Kim Chong to dělal. Vždycky on se jmenoval Kim a tchyně mu říkala, tak co říkal Kim Chong, jak to teda bude? Vždycky byla naštvaná na něho. Co zase vymyslel ten Kim Chong jeden? Kim Chongový. Prostě svadech se na to vzpomenu. Kim Chong, já mám strašně ráda svoji tchyni. Já bych ti přála, Lucinko, takovou tchyni, jako mám já. Skvělou tchyni. Máš tež dobrou tchyni. No, to nejlepší. Doufám, že jednou bude moje tchyni. To nemůžu nechat mezeru. Počkej, já to potřebuji mít natáhnout, Luci. Ale ne, aby to bylo na zemi, nebo tak. Tak. A ještě potřebuji z té druhé strany, aby jsem zadělala ty dňury, víš. Potřebuji mít napevno. Totiž na rolky, zvláže na maky a zvláže na rolky. Tak, a teď zaděláme toto. Vládko, vládečku. Naštvala. Tak vypadá naštvaná Romana. Ten stůl tady nemůže být. Tak. No, a je to. Není to, tam je vzduch. Už tam je vzduch. A je jedno, už to kašu. Je tam vzduch. Vždycky to jsem nedělala, tohle zrovna já. Chceš to utrhnout? Ne, to ustřihnu. Vypíchnu si oko. Ještě něco, paní? Ne, děkuju. Tak já si jdu pro knížku. Jo. Proč tam je ten vzduch? Jo, to zvládne. Tak jedno na maky. Na večeři, na oběd si ještě oddělám, to mám domluvený, ten tanec. Tanec máš domluvený. Dík. Zase je háj. Naopak? Jo. Jak to vypadá s tou rejží, že tam můžu dát? Na. Svítí slunce nad hlavou, svítí. Životu na zámku, mám jednu poznámku, je to neveselo, je to truchlivo. Ostatních královstvích, kteří tak mám smích, není neveselo. Žádné truchlivo, když se konatá. Běhám jak hromnatá. A na něm akrobati začali
Kyklovati, kdyby se v paláci. By chtěli dudáci. Ježišmarja, jsem to přehřala teďko. Dělám bulbosti a přehřeju to. Tak jo, no. Tak. Paláci, pištěny, dudáci, to by se krásně žilo. To by byl ráj, kde není muzika. Tam duše naříká, tam je neveselo, tam je truchlivo, kde není dům pestrý, tam, kde zní orchestry, není neveselo, není truchlivo, kdyby se v komnatách běhoun jak hromnatách a na něm akrobati začali kejklovati, kdyby nám v paláci pištěli dudáci, to by se krásně žilo, to by byl ráj, kde není muzika, tam duše naříká, tam je neveselo, tam je truchlivo, chtěla bych dům pestrý, zní orchestry, není neveselo, není truchlivo. Kdyby se v komnatách běhoun jak hromnatách a na něm, já mám ráda dělat boso, nechci žádné boty, a na něm akrobati začali kejklovati, kdyby nám v paláci pištěny dudáci, to by se krásně žilo, to by bylo. Kde není muzika, tam duše utíká, tam je neveselo, tam je truchlivo. Chtěla bych dům pestrý, tam, kde zní orchestry, není neveselo, není truchlivo. Kdyby se v komnatách běhoun jak hromnatách a na něm akrobati začali kejkovati. V paláci pištěny dudáci, to by se krásně žilo, to by byl ráj. To je zima, přátelé. Co? Já ti neřeknu, kdy se uvaří rýže, to bude tak, určitě budu potřebovat 2 hodiny času. Jo. Aby to bylo dokonalé a hezké, já na to potřebuji klid. Příprava suši je totiž nejtěžší a nejsložitější. Suši uděláme za chviličku, když na to jsou připravené suroviny. Tak. Kdyby se komnata říká, tam je neveselo, tam je truchlivo,
chtěla bych dům pestrý, tam, kde zní orchestry, není neveselo, není truchlivo, kdyby se v kole... Přestaň, to je Rostia! Tak ticho, to je můj kamarád! Jo. Je, co to je? To je to vajíčko? No, protože předtím se mi nepovedlo, víš, teďko můžu... Co ty zase křičíš na mě? Křičí, neuražej lidi. Jsi velký dospělý kluk. Můžeš, jo? No. Hele, to je to? To je... Ušinko, žlutá řetkev. Já si udělám ještě jednu, kdyby náhodou. Řetkev, podívej. Samotaný, vymotaný. Korina, to budou vejci. To jsou nějaký babský kouzla tady to. Jo. Babský čáry a kouzla. Přesně tak. Tady vaříš na citrony. Zkus. Zkus to. Citrony. Ty vypadáš jako citron. Viď? Mandarinko jedna. Jedna stará kuno. Proč tady toho koupili tolik? To protože nejsou menší balení. Nejsou. A to se sní, prosím tě, to vydrží. Ale to dva jo. Měsíce. V té ledničce i tři po otevření, když se to dobře uskladní do těch misek. Kdy? Děkuju, aj se zamám, děkuju, ježíš, já jsem ráda, je. No, já nemám toho kraba, no, ale avokado je. Jo, se tam veselínka, citron přišel pozdě, ale nevadí. Tak. Jsem už udělala suši z toho, že jsem nevěděla, že je citron, tak jsem udělala suši z toho. To byly limetky, ne? Včerejší, do včerejška. Pepo, no? To byly limetky, ne? Na tohle to je citron, ne? No, to je limetka. Tak zežloutla, jo? No, ona zežloutla díky tomu octu a soli. Ty koko, s tím je parádní příprava, viď? Jo, ale člověk musí být nižný. Já totiž, já mám na to kuchaře, jo, ale to jde o, totiž o to, že když tam ten kuchař není, anebo potřebuje pomoc je plno, tak to musím dělat s ním, že? Tak já zase tom tak zběhla nejsem, ale prostě to umím, no. Já totiž obsluhuju, ale když on jde domů dřív, tak tam třeba za něho skočím a suši dělám já. To musí být lásku připravované. Právě, se právě proto snažím. Tak, teď nachystáme pambičku na to. Kde to máme? Hadra čopije. Pojď pambičku. Tě mám sezamové semínka. Pojďme, pojďme, opalujte se, holky. Tak.
žízeň, proto si dám. Ježišmarja, zase tam mám dva. Já jsem takový magor. Ani možné. Máme tudy, to máme. Opalte se semena. Řekni, co to znamená. Opalte se semena. To je ta pasta, no. Problém, ale nevadí to. No, to už je lepší. Takže jo. No, už to bude, holky. Pojďte. Pojďte se opalovat, ať jste hezké. Šop, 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 honem, honem. Co ty tady už si uschla? Ať tam není hodně vody. Tak jste na tom krevetky, ještě jste se nerozmrzli. Opalte se semena. Řekni, co to znamená. Konečně to vypadá, jak to má vypadat, že ostrina už. Co vy, semínka? Co tady máte za malé mimínka? Kde jsou semínka? Tak. Jo, pojďte se opalovat. Opalujte se pořádně, holky. No, zase děláš nepořádek, Romano. Ještě, šup, holky, šup.
honem. Honem, tak si prtek vůd, co? Ne. Ne, já nechci, aby to bylo rychleji, já chci, aby to bylo pomalu a dokonale, chápeš? Ty já myslím, že něco voloupat na kraji. To nemůžeš, když nevíš jak. Taky víš, jak se krají takhle mrkta, třeba okurka, víš co? To je něco, co neznáš. A já mám nejradši dělat sama, víš, bo já jsem... Na co jsou ty misky? S tou budeme pít čaj, uděláme si zelený čaj a jasminový čaj. Green tea or jasmine tea. Hej, to bylo vždycky super, oni se mě ptali, hosti, ne? Jaký máte čaj? A já říkám, máme jasminový čaj anebo zelený čaj. A ona se na mě dívá, tak vy doneste prosím vás černý. Já říkám, ale já jsem vám říkala, že mám jenom jasminový nebo zelený. Tak jsem mi to ještě zopakovala ještě jednou. Jo, a nemáte nahoru ovocný? Máme jenom jasminový, no, a nebo zelený. A tadyhle to je sezam? No. A to se dělá jenom takhle? Mhm. To jako pražíš, jo? Měl barvu, no. Pražím, no. Určitě. A k čemu se to jí? Na to se sype suši. Na ozdobu. Mhm. Se dělá bez voleje na sucho, jo? Aha. Nic nesmí být, no. A právě je to pěknější, než když je to jenom bílé nebo černé, víš? Protože je to míhané. Tak je to pěknější, když je to míhané. Nemám s tím točit? Ne, to se potřebuje nadýchat. A pak se to. Vždycky jenom sem tam s tím zatočím. Až to zčerná trošičku. Dneska je čtvrtek. Ty krása. Oni mi to ukazovali, jak se s tím jí. To ukážu. Takhle? Dívej. Takhle, že jo? Bys měl mít napevno. Tady tohle bys měl mít napevno. Buď se to takhle opřít o to, anebo tady tenhle prst. No. A když to strčíš tu, tak už to potom cvakáš a oni si vždycky ještě... Oni si vždycky ještě ťuknou o stůl, aby si ty hulky zarovnali. Hmm. Ale spíš stojí takhle, no. Hmm. Já jsem právě myslel, že stojí jako, že si to chytneš takhle.
a tady tou... Jak tomu udělám tako, i tako to, co si, to, co jsem vždycky musela dělat. Víš, v restauraci jsem musela popsat, co to ty lidi jedí, proč se to takhle jí a z jakého důvodu. A... Tak vám ohledně toho sušené, že ho jenom připravím, ale i popíšu. Takhle, co je maky, co je rolka, co je sušené. Někteří to neví, třeba Láďa. No, už je to lepší. Mně to jde. Už je to lepší. Já mám ráda, víš, trošku hnědší, že je takový víc barevný. Sice teď, kdyby tady byl Mr. Yu, tak bych ho už nadával. Hele, co je tady to? Romana, not very much dark. To je wasabi. To se míchá do sobě omáčky. Hmm. Tady máme. A já jsem mu vždycky řekla, I like very dark. Why I cannot do? No, this is my sushi. You are not professional. Hmm. On mi to furt říkal, ty... profesionál. Chápeš to? Co ty čaj? I make sushi, not you. Jsem byla ráda, jak potom odjeli fakt do Koreje. Jsem na nic nemohla šáhat. Přitom jsem to všecko odkoukala za těch 5 roků. Když člověk fakt si to odkouká, pak to umí dělat. Já se těším na ty krevety. A oni se musí rozmrazit, no. Co? Se musí rozmrazit. A na to je čas, na všecko. A to neuděláš všechny, víš, ne? Je lepší, ne, všechny ne, ti nechám, ale že je lepší, víš, jako to dělat pomalu a udělat to hezky. Já protože milu, nikde nespěchám no, teďkom, jo. Já miluju krevety na česneku s koňakem. Já nikde nespěchám. Dopis přišel. Dopis! Hej, máš řediteli. Co? Co, proč jsi ve dveří? Jde vůbec Vlado? Ne, Vlado. Jo? Tak? Můžu jít. Já nevím, já jsem si nevšiml, že vyšel. A už tady není dlouho. No, možná šel zase domů. Do. Vlado. Určitě. Že jsi neodešel. Na co ho hledáš? Mám do... Vlado, už to není fakt dlouho. Vlado? No ne. Jo? Vymýšlí zase úkol? No, šel domů. Vlado je murtvý! Jo, určitě. Vlado? No. Není tady. Schovanej. Vyvolení, zdá se, že Tomas je mimořádně nemocný muž. Západní medicína mu nedokázala pomoci. Je tedy na čase vyzkoušet medicínu východní. Každý z vás pro něj vymyslí asijskou léčebnou proceduru, kterou podstoupí. Ať už to bude třeba akupunktura, akupresura, baňkování, přenos energie, reiki, či rozlišné exotické léky. Budete se u něj postupně střídat ve velké ložnici a pokud jí pokusíte se ho vyléčit. Zavoláme korejského doktora! Korejského doktora! Zabírám si můžu? Vanu? Ve velké ložnici. Ale tak já začnu teda, když mi chcete dát skotský stiky, jo? No, dobře, tak já začnu. Ještě si musí odpracovat oběd. Já nevím jak. Co nemůže? Do vany? No jo. Jenže to... Tak pojď do sprchy, no. Co, do vany nemůžeš? Nemůže do vany, ale to znamená, že nemůžeš dostat studenou sprchu. Jo, jenže já totiž budu mít léčbu ledovou vodou a ledem. Všechno dostanu. Volej. A to se ti nevyplácí. Dobré jíst, nebo to na ní napatláš? Já mu udělám masku. To už máš smůlu asi, no. Bobě. Já můžeš mu udělat... My jsme mastičkáři a šejdíři. Jak říkáš? Co? Jak říkáš? Ráno mu tam trošku tu nějaké to stejně nebude. Fuj, nechci pejtvat. Někam je to trošičku, to by teda akorát uschlo. To jsou ty mucholapky. Co? Mucholapky, ty. Co, Láďo? Že plejtváš. Prosím tě. Já mu udělám nějaký takový tvar. Krát, že tady není alkohol, takže nemám z čeho. Jsem to nespál. Až ani nejde. To je třeba dlouho nespál. Borůvkovi. Borůvkový.
Dobrý to. Kde to byl ten Vlado? Vlado říkal, že tohle se to cirkuluje, ne? Všude. A kde je ten Vlado? Jak to, že zmizl? Je ve spovědnici. Zas, ale on se tam zas vymýšlí úplně. Blázen. Blázen. Já jsem chtěl říct jiný slovo, ale to... Tak to je krutě přísně hnusná sračka. Sakra. Vám říkám, že ho vyléčím raz, dva, tři. Můžu dělat kliky takhle? Už jsem to nedělal. Ne, raz, dva, tři. Můžu první. Ne, já se na to podívám. Pět. A jdem se. Mám zavřít? Můžeš. Tak, sliknout do půl těla. No. Jo, já mám baňky. A kam mě to chceš dávat? Na záda. Tam mám ty opary. Tak na břicho. Tak to nemusím slíkat úplně, to si jenom vyhrnu. A tam mám taky opary, ale no. Koukej. No, tak sliknout, tak to můžu dát. Já. Pojď. Já mám speciální pohru. Pojď, takhle tady. Nejdřív rozruším negativní energii, která ovládá momentálně vaše tělo a vy budete opakovat jsem zdravý. Ne, jsem zdravý. Vesele. Jsem zdravý. Jsem ještě veselý. Jsem zdravý. Nic jsem mě netrápí. Nic mě netrápí. Je mi dobře. Je mi dobře. Cítím se skvěle. Cítím se skvěle. Mám se dobře. Kašel už nemám. Cítím, jak mi tělem proudí pozitivní energie. Pozitivní energie. A nyní přecházíme na přiložení baně. Jak to tam mám nasáknout? To nevím, co to je za léčbu, paní, tohleto, to neznám. To je baňkování, to vám vytáhne negativní energie z těla. Aha. To je zajímavé, co jsem ještě neviděl. Odkud to pochází, tohle stoto? To je z mé země. A odkud jste? Já jsem z Číny, ale maskuju se za Já Japonku. Jsem z Japonska, tak to jsme sousedí. Já se maskuju, já žiju taky v Japonsku. Aha. Tak nyní nádech. Výdech. A s každým nádechem nadechujete pozitivní energii. A vydechujete negativní energii. A ještě jednou. A ještě jednou. A už se zdravej? Já se obávám, že ani baňky vám nemohou pomoct. Že ne? Proto vám zavolám další kolegy. Zavolejte. A komu se to nepovede, ten přijde o hlavu. Můžete to vyřídit. Prosím, další kolega. Baňky nezabrali. Jo. Jo. Dále. Pořád je nemocný. Ježišmarja. Oni si ještě budou. Ještě jim. Nech to otevřený, prosím tě. Já jsem nemocný a nemůžu stávat. Ježiš, tenhle ten žluťák. No musíš jít se na rozprchy. Nejdu. Musíš. Ne, léčba probíhá ve velké ložnici. Kdo to říkal? To je napsaný v dopise. A pak léčba probíhá ve velké ložnici, jo? Proč jsem toho dělal tolik? Aby si se mohl pohřívit sám pro sebe. Smůla. Co pak jsi pro mě připravil, pane? Tak hlavně, aby to nebolelo, no, trošku se bojím. Ježišmarja, ne. Ježiši, co to je? Ještě mají přijít dostat? Co to je? No, to je mast. Co to je? Vyžene vše. To je nějaká rýže z kary, ne?
Všechno to z tebe vyjde. Ty jsi magor, já tě zabiju. Všechno to z tebe vyžene. Ty vole, já tě zabiju. Co to je? Tím tě pomožu. Fuj, to smrdí. Vytáhne to z tebe všechno. Steče to na... Ty jsi špako, ty mě to dáváš i na triko. Ne, počkej. Neboj se, nepoteče ti to nikam, budeš to mít jenom na hlavě. Co to je, ty hovado? To je tajný. To stačí, už vypadni, vole. Mazej, ty jsi taky vemeno. Snad není možný, ty vole. Nesmí se ho doléčit, prý ho to strašně bolí. Ale, ještě počkej chvíli. Počkej. To je nagor. Hele. Ještě tu mám pro tebe borůvku. Dobrý, dobrý. Jdi s tím, vole. Teď se musím celý umejt. Nelíbila se mu moje léčba. Tak vyléčíme, vyléčíme někoho jiného. No, jsem to říkal, už to mám na triku. Kdo chce? Chce tu už někdo vyléčit? Ne. Chce někdo vyléčit? To musí vypít? Ne, tím ti pomožu. A jenom protože mě pokydal nějakýma sračkama nebo čím. I triko. Máš pod sebe ručník? Já nejdu, ty vole, já vám na to seru. Je to úkol. Ne, nebudeš na mě kýdat sračky. Prosím, je to jenom teď mouka. Teď jsem se byl umejt. To je jenom mouka s vodou a okurka. No a čemu mě to pomůže? Tomu, aby ses vyléčil. Aby si neměl takový vrázky jak starý Budok. Pojď si tam lehnout a nerencej. A cože to je? Budočáci. Mouka s vodou a okurky. A to mě ale pomůže stejně. Ale pomůže, dej si to pod hlavu. Nepomůže, dej to, co by byl mate. Tak se půjdeš umýt ještě třikrát. Ježiš, já nechceš to dát třeba na břicho. Počkej, na břicho ti to nemůže, protože tam máš ten opar. Dej to někam ukázat, že sloužíš ty. Já to nechci na ksicht, ale tak mě dej jenom okurky. Ty jsi hrozně v pasi, no, ale čemu budou držet? To nevím, ale jo, teď jsem zasraný, teď jsem se byl mate. Jenom drobátko. Drobátko znamená, aby tam ty okulky držely. Ach jo. Škola hrou. To smrdí. Tak tomu nečuchej, dávám ti to na čelo, ne do nosu. Moment, rozbavím se tady svého kinářství. No, to už oni. Musí ho tam na něčem držet. Ale to se fakt používá, to se nepoužívá, víte, blbost. No, na něco to přilepit musím, protože to... No jasně, taky... ale tak jsi mohla vzít jogurt, ten pomáhá prý, ne? Tam žádný není. Nevymýšlej si, nebudeš mi kecat do mýho... léčitelskýho řemesla. No, ale by to fakt aspoň léčilo, ale... No to ono tě to vyléčí. Víš, co mě vyléčí? No. Když si mě vezmeš do duelu. Přesně. Když tam uvidím zdejničku. Buď budu s ní, anebo vyhraju. Boj je pro mě dobrý. Tak si mě klidně vem, jo? Ne. Proč ne? Protože nemám ráda, když mi někdo radí. A mě by to nevadilo. A já nemám ráda, když mi někdo radí. A když se mi někdo vtírá, tak se mi nevtírej. Já vím, že bys tam chtěl jít jenom proto, aby si ji viděl, takže na to zapomeň. Vtírá se ti Romana, jestli si to nevšimla. Aby si si nevzala, to se toho bojí. Já se ti nevtírám, já se ti nabízím. Já jsem si mohla zjít předtím. Stejně nechápu, jak se můžete bavit po tom všem, co jste si udělali. To já nechápu s Nikol taky, jak se s tebou může bavit. Se mnou? Uh-huh. Koho třeba nechápeš? Nikol. A tak my se bavíme tak, jako že musíme. Jo. To není kamarádství, jestli jsi si nevšimla.
Ale to, co ty předvádíš s Romanou, to je kamarádství na nejvyšší úrovni. Nebo ona to předvádí? Jestli ona to předvádí, ona je ona a já jsem já. Já tady nikoho odsud nepovažuji za kamaráda. Tam už nemám rázky. Máš tam budoucí. A jo. Už je starý páprda, no. Hele, 38, když bys mohla být moje dcera, to ještě právě, nebudu říkat tati. Ty vypadám dobře, ne, ale. A to, že bych mohl být tu táta. Vypadáš trošku vojetě, no. Já teď je 38, jako. Si myslím, že na 38 jsem dobře vojetej, ne? No, tak normálně, no. Co chceš slyšet? No, hele, já, co jsem viděl takhle 38-letých chlapy, tak už... Tak už jsou docela sešlí oproti mě. Tata, ty seš sevadou. Tak já se udržu. Nesměj se, padá ti tady bůdok. Tady mě to taky padá. Dej za mě igelit, až mě to spadne, tak ať si nemusím... Já ti ho tam chci dát, jenže já mám ještě okurku. Ať si musím měnit polštář. No, napadá zuby. No a co teď mám dělat? Teďka to budeš mít, nechat si tam působit, protože tady ti dám igelit na hlavu. Padá mi to. A ty tady musíš sedět se mnou. No já tady s tebou budu sedět. No proto. Hele, já si jdu hrát na hádače, jo? Já jdu hádat, koho si vezmeš sebou, jo? Jo? Nikoho, koho nebudeš čekat. No tak to je jasný, to je jako minule. Tak já ti řeknu koho. Ale tady by to spadlo zas. Protože meleš pantem. Takže jo, počkej. Já ti musím takhle sáhnout na čelo. Ne, nešahy mi na čelo, prosím. Já to z tebe vycítím. Koho? Pojď sem blíž takhle. Nechci říct tobě blíž, když cákneš na mě moribundus. Pojď sem. Já ti čtu mysl. Já ti čtu z mysli, že... Fakt jo. No, opravdu. Proč takhle se rozhodla? Protože vím, že Vlada nemáš rád. Já to myslím. Ne, Vlado, to není. Proč? Není to Vlado. Není to Vlado. Já jsem tam viděl někoho jiného. Jo, a koho? Láďu. To seš prd vědma, prosím tě, ty už blouzníš tom, asi jsi jak starý pandrovala tady. Tak počkej, tak já ti musím sáhnout nikam jinam. No tam mi nešahej nikam, prosím tě. Tak z čeho to mám přečíst? To si nechprozdeníčku tyhle ty tvoje ošávky. Počkej, ty tady budeš sedět, dokud se nevylečím. Pak mě to zase musíš dát dolů. Je, a co když mi tady skapeš? Kde, ukaži Jirku. Aha, ne, Láďu. Já už vím. Proč zrovna tohle člověka? Dej mi to dolů, ne? Já jdu s Vladem. Do duelu. No, jasně. Fakt? Víš, jak mi vytočil, když jsi ze mě udělal srandu? Co to zase mele, když jste si společně udělali srandu? Ne, on si udělal jednu srandu beze mě a to se neodpouští. Jo, to jak odešel. No a hlavně to byla opakovaná sranda, to už není srandu. No, to byla opakovaná sranda, to byla sranda. Fakt, jo? A o co, že si ho vezmeš? Pojď se vsadit. O co, že si ho vezmu? O co? Pojď se vsadit. Tak sežereš tohle. V tom je ocet, mouka. Jo, dobře. To se poblíješ. Jestli si ho nevemeš, tak to sežereš ty, ale. No já to klidně sežeru. Dobře. A ty budeš čumět jak pero z gouči. Tak se vsadíme. Ne, to by se ti líbilo, vy ty starý páprdo. Víš, co je, jak díra na sílu. A co já mám teďka dělat? Teďka budeš čekat. Co je? Koukej, koukni. Koukni se. Koukni se na ní. Já můžu tam jít já, nebo ne? On si to musí odklidit. Vlado. Už ho mám hotovýho. Ahoj. Jdeme spolu do duelu, Vlado, co ty na to? Teďka jsem ho tady tím vyléčila tohle představou. Prej, na tebe se musí udělat čínská medicína. No jo, no tak dělej, co musíš. No. Já jsem potřeboval ten... Sekáček od Romany na maso, ale ho nemůže půjčit. Tak rozbil všude, co mu všechno dělali. Lucko! No tohle jsem mu dělala. Zkus to zvedačku, jsem mu dělala, protože je starý budoucí. Nohy ti někdo dělal? Ne. Chceš udělat nohy? A co chceš dělat nohy? No, masírovat ti nohy nebo něco takovýho. Ježiš, já mám tady lexičovou žílu, to aha, to nemůžu. Tadyhle, vidíš to, tadyhle. No, tak si sundej ponožku. Tak
Takhle, cně můžeš tu křečovou žilu a masírovat. Jo, bo, počkej. Musím ti dát vejš. To jde pláky. Mám to pokrčit takhle, nebo? Jak chceš ty, ať se cítíš to rám. No tak takhle. To je tvůj ručník? No, můj, no, můžeš mě ho dát pod to klidně. Tak, zvedni nohu. Tak, začíná to příjemně strašně. Je, to je příjemný. Jak to chladí. Jo, já jsem masíroval toho mýho vždycky. Máš bolesti svalů nebo ne? No tak teď necvičím, tak ne. A jinak jenom když si zacvičím, jinak ne. Že by tě to bolelo, tak řekni. Ne, je to příjemný, je to dobrý. Proč to tak funíte, pane? Co? Se mě blbě dejchá, protože jsem tlustej. Jo, takhle. A když seš tlustej, tak seš zadejchaný. Ne, to znám, to znám. Já když jsem vážil 112, tak jsem si ani nezavázal kaničku. To je strašný. No, neboj, vzrušením to není. Tak to věřím. A pak se mě ještě, funím z toho důvodu, protože mám plastiku nosu špatně provedenou. Máš plastiku nosu? Mhm. Jsem ani nepoznal. Ale špatně udělanou, protože jsem si vydal dlahu z jedné dírky a ta přepážka se mě sesunula na jednu stranu, takže stejně cvěj. A mám tam vlastně tři přepážky místo jedné, víš? Takže mám úzký dírky a špatně se mi dejchá. Takže převážně dejchám pusou. To je ta křečová žíla? No, no, no. A to tě nebolí? Ne, ne, jako nebolí to vůbec. Nejdeš do nemocnice a to tu injekci a ono se ti to, ono ti to tělo vyloučí, dneska už to jde. Jo. Píchnou ti injekci. Já když jsem tam ležel a za tři týdny to máš pryč. Já když jsem tam ležel po té motonehodě, tak tam chodili normálně s křičákama, leželi tam dva dny s tím. No. Ale tam teda ne, že by jim to nějak rozpíchali, ale tam normálně jim fikli. Fikli dole, fikli v císlech a vytáhli tu špatnou žílu. Tak dej mi druhou. Teda, pane doktore, vy chudníte, ale no. Mě neříkejte, že to je jenom tlouštkou tohleto. Je to tlouštkou. Opravdu jenom tlouštkou. Jo, a když jsem... Tak ale tadyhle mám tu jízdu po ty nehodě, to tak tam nemusíš. Nemůžu. Tam nemusíš. On to vypadá nechutně docela. Já jsem domordovaný z té motorky hrozně. Dej na to nohu. Tak jenom lítko, jo? Ano. Jak dlouho tě dávali dohromady? Hele, měsíc. Si mi tam udělala modřina. Tam mě začala černat. Říká se tomu nekroza. To je tak... Že s málem přišel o nohu. Ne, to vůbec ne. Prostě ta kůže dostala takovou ránu, že se nespamatovala už. Takže ji museli vyříznout. Měl jsem tam díru 3 cm hlubokou. Za 14 dní to dorostlo. Samo. Vypadá to jak takový granulky, to prostě ta díra ti zaroste sama od sebe, to tělo si s tím prostě poradí. No a pak mě vzali tady v císlech kůži a zaplásli to jinou kůží. Nic vážného, žádný zlomený kostní. Stačilo ti to? Jo, výborný, super, děkuju. No. Můžeš poslat dalšího, děkuju ti. Jo. Může i další. Tady to bude to. Nebude ho to žád. Svěcenou vodu. Ďáble, odstup! Ďáble, odstup! Ďáble, odstup!
Musíme posvětit celou místnost. Je tady příliš zlá. Hotovo. Dobrý den. Slyšela jsem, že je švám něco v nepořádku. Už to cítím. Mohla bych vás poprosit, abyste vstal? Tak, okulky. Okulky, dejte mi ruku. Okulky si podržte. Ne, bude lepší, když okulky dáme někam stranou. Tady sem dejte okulky. Sem dejte okulky a vy vstaňte. Vstaňte z postele. Tak. Kde to tady podnikneme? Ano, ano, ano. Tady. Opřete se o dveře, prosím. Zády. Zády ke dveřím. Tak. Věříte na energie? Ano. To znamená, že teď se dokonale uvolníte. Ano. A budete myslet pouze na mou energii. Ano. Zavřete oči, opřete se. Východní medicína je skvělá věc. Soustřeďte se na své ruce. Ano. Nechte ruce volně podél těla. Zavřete oči a soustřeďte se na uvolněné tělo. Ruce vám volně visí. Cítíte něco? Ne. Teď jo. Takže co mi jdou nahoru? Co mi od sebe? Já lítám. Že chce lítat. Ano. Já jsem zdrav. Ano. Východní medicína zabrala. Já jsem zdrav. Východní medicína. Ano, ano. Věřte na východní medicínu a energie. Vy jste ze mě udělala ptáka. To nevadí, hlavně, že jsi zdrav. Aha. Já jsem třeba ryba zase. Aha. Tak víte co? Tak vám děkuju. Já si umyju tu obličej. Ty vole. Ty krávo. Wow.
Nabilo. Ty se furt maluješ? Nevím. Ti to líbí nebo co? Nelíbí, jak to máš dělat. Tak další léčitel. No, já už jsem se zapomněl, co chci dělat, ale... Ach jo. Ty vole, teď jsem to vysypal. Ty okurky. Jo. Láďo, nic po mě plácat nebudeš, jasný? No, možná, já nevím. Můžeš jenom mluvit. Ty vole, bordel tady mám. Kytka. No, už jdu pryč. Není mrkev, ale okurka, to je jedno. To je stejný. Takže co jsem to měl vymyšlenýho? Já nevím, kde máš ten opar pásovej? Zaříkávadlo nějaký máš? Zaříkávadlo, já myslím, no? Že po tobě budu jako dělat masáž nohama nebo něco takového. Ne, to je dobrý. Jsem moc těžkej. To jsi těžkej, no. Ale jo. Můžeš nezaříkat nějak. Potom ještě jsem viděl v jedný show, že nějaký Vietnamec tam léčil bolesti hlavy tím, že takhle nějak dělal něco. A já nevím, jaký to má efekt. Vím, že vedlejší efekt je, že bys tam měl vydřenou tečku potom na čele. To je blbý, to je taky blbý, no, vydřená tečka. A možná bys neměl ani ty bolesti, tak potom už mi napadá jenom, že bys mohl inhalovat svíčku. Jo, tak to je dobrá léčba. Protože tak v východu jsou většinou nějaký takovýhle ty, jak se tomu jmenuje, au. Au. Chceš to zapálit? Ne, to zvládnu. Já ti to zapálím si. Musíš si tu svíčku naklonit víc. Klidně úplně zhůru nohama. Jo. Hej! Pardon. Tak já nevím, máš ručník? Můžeš já to budu inhalovat takhle, sladičku. Tak inhaluj svíčku. Nebo můžem přinést savo. Je, to je příjemný takhle. Můžem přinést savo, tak většina jako ty... Ne, savo taky nemusíš nosit, to je dobrý. Drogy, ty jsou většinou z východu, ne? Všechny. Jo. Drogy taky, jo. To nechceš. Máme jenom tady svíčku a máme savo a možná nějaký něco takový. Ladičku samo ne. To stavě ho inhaloval. Ne, ladičku. Když se popálí blázme. Aha, no. Tak něco jinýho. Tak to. Děti, už mám svíčku a pojď tě zaříkat tady. Já nemám zaříkávat. Řekni něco, zaříkávadlo nějaký, pojď. Já nevím, já se v toho nevyznám. A ty jsi to úplně uhasil. Ty máš hroznou energii, dej to sem. Ty jsi to tou energii uhasil normálně. Já ne. Fakt? Já jsem nic nedělal. No, hele, zaříkávej, koukej. No, už to je dobrý. Můžeš u toho něco říkat? Třeba, že mě odnikať posíláš energii sem? Já se nemůžu soustředit, já jsem spál palec. Tak se soustředí. Tak já s tebe budu. Jak to dělal ten Vietnamec? Neudělám ty tu tečku, ale nějak jako vytahoval ty zlý energie. A nevím, co při tom říkal, asi nic. Už to jde ven, já to cítím. Jo. Já to nasaju a pak to vyplivnu. Jo, já už to cítím. Já už to cítím, jak to do mě. Oh, moje hlava. Musím to vyplivnout za chvíli. Jo. Ježišmarja. Co je? Kluci, neruším vás. Jo. Já myslím, že dobrý. Už to máš plnou pusu? Mm-hmm. Tak to vyplivní. Ježišmarja. Ne, na mě ne, co bude. Já zase spouknu tu svíčku při tom, ale dobrý. Tam to vyplivní. To nebylo moc teda.
tady nemám nic do čeho. No a ty do mě nažiň tu zdravou energii, tu dobrou. Jo. Tak já to vytáhnu z Lucky, já ji sobě nemám teď. No dobře, tak běž, vysaj Lucku. Tak pojď, Lucko. Ne, já svůj energii nedávám. Vysaj z Lucky dobrou. A já zase nikdo neptá, jestli mi děláš. Mě. On musí ten úkol. Už poliká. Já polikám, Lájo, ne, já nepolikám. To fakt nedělám. Ty nepolikáš? Ty zastavím, jak to myslíš. No, já jsi pěkně zprostá. Tak já nevím, tak já bych potřeboval chytit jednoho za ruku a druhýho za druhou. Už jdu. Pálí mě ten prostor, takže nevím, jestli to vyjde. Co si děláš, prosím tě? Mě tu pálí prst a ty se tam to maluješ. Nepřijde ti to blbý? Dělám si japonku. No a to mám taky. Au. Au. Já tě chytím za ruku. Takhle. Máš taky chytím za ruku a budu předávat energii. Nebylo by lepší, kdybych chytla rovnou jeho. Musí přeze mě, já jsem ten Medium. Inhalátor. Ne? Medium. Izolant. Medium. Já už to cítím. Už jsem dělá úsměv. A mě už odchází. Mm-hmm. No, tak je to správně. Je! No, dobrý. A je to. Tak můžeš, Lucko, ty pošli teďka. Dalšího. Já už jsem byla. Aha, tak já pošlu dalšího. Mm. Tak dál. Jej. To bude bolet. To bude bolet. Já udělat vám masáž. Uh-huh. Zad. Zad, tam mám ale moribundus. Moribundus. Uh-huh. Tak bude to bolestivější, když to bude. To byla moje kytka, kdo mi zničil moji kytku. Honza. Honza tu ještě nebyl. Honza mě vyháněl ďábla. Honza tu ještě nebyl. Byl. On za mě vyháněl ďábla. Já ho zabiju. Hmm. Tak bude masáž, bude bolestivější malinko, když to není na zádech. Tak kde bude? Na břiše. Tam je taky moribundus. Tak kde mám udělat masáž? Na nohách, a to mě dělal pan Vlado masáž už. Tak nevadí, musíme udělat něco. Kde? Tak prsa bych prosil namasírovat, ty jsou zdravá. Mhm. Ano? Ano. Tak počkat, tak to já si musím slíknout na tohle. Musím nechat.
to si nemůžu nechat ujít. Chtěla jsem po vás chodit, tak nelze. Cože jste chtěla? Po vás chodit. Po mně chodit? Ano. Aha, tak to nepůjde. To nepůjde, poněvadž to, tam mám ten moribundus a to si můžeme nechat na později, když tak. Záda nahoře dobré. No záda jo, ale dole nejsou dobré. To nevadí. Tak děláme masáž, dá? Ano. Dobrá. Tak tedy jo. Možná bude pálit. Ale chodí, je, co mi tam dáváš? Co to je? To fakt pálí, ale au. To je speciální léčba. Aha, takže to asi nemá moc léčit, co? To je spojené s energií. Aha, ale se špatnou. To není špatná. Ne, asi nejsem úplně jist. Ježiši, to pálí, tam budou mít fleky. Musím podívat, co ty vole, ty vole, svíčky si děláš pozvíme, ty vole. Ticho. Já se zabiju. To dávám energii. To je fakt voze svíčky, ty jsi se úplně zbláznila. Nedívat se, když já dělám proceduru. Já se bojím. Ach. Ty vole, ty mě zabij. Ještě musíme... Ty vole. Ještě vám dám energii. Ano, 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 energii. Vy připlatit si ano, za energii. Ano, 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 připlatit. Já si myslím, že už jsem zdravý docela. Dobře. Jo. Poslední léčebna. Platí se u kasy. Ano, ano, ano. Už, teď už, nechte, už. Teď odpočívat. Aha, jo, jo, působit nechat. Tak já vám děkuju. Ty jsi mi zničil moji kytku? Jsou moc souměrný. To musí ještě upravit. A jí to řekne. Ale zuby tímhle neudělala. Udělala jsi mu blbě oči. Oči jsi mu udělala blbě. Jo. Jak to? Jo, jo, jo. Nejsou rovně. Tomasi! Ještě jsem tady já. Kdo mi zničil ty kytky, ty oni jsou blbí. Takové krásné kytičky tu jsou, oni je zničí. Ježíšmarja. Tomasi, ještě musím já. Tomasi, nebo já ti nebudu nic patlat. Ježíš, co to, jsi tady mrtvý nebo co? Oni tě tady pokapali voskem. Yeah. Tak pojď sem, já ti dám něco na úlevu. Otoč se, prosím tě. Dej mi masáž zad. Ty chceš masáž zad, jo? Ano. Jo. Šlapali po mně, skákali po mně, vosk po mně lili.
No vidíš to, ale počkej, ti potřebuji uklidnit, tak já ti Ďábla ze mě vyháněli. No, já potřebuji tvoje oči hlavně. Oči? Jo. Oči jsou mrtvé, zakalené. Tak počkej, já ti nemůžu dělat masáž zad, když tam máš sám vosk na to. Musíš dát pryč. Aňo, mně šala, kala, šala, tun, džam, léčím ti energii, jo? Najžala, dávám do tebe energii, prosím pane, uzdrav toho člověka. Má velkou teplotu a potřebuje se vyléčit. Hajša lamana, hajša kalasapa, roša mana sakarosa, muka bžž. Hajša mana, šamana šomana, šakala sokala, léčiva so šiva, soma šiva, pum šiva. Aisho malaka sho yaso aium, cítíte tu energii, pane? Aium aiai, tak máte nezdravé, zjistila jsem vaši potřebu, máte nezdravé oči, musíme je vyléčit, otočte se prosím, otočte se, dejte si polštář pod hlavu, tak hajněte si hezky. Co vám tady dělali? Zavřete oči a tady tohle bude, podívejte se, to je nejlepší medicína na oči, co může být. Na vrásky, nechte si to chladit hezky. Hajíša karoka soma. A nechte si u toho poslouchat tady tuhle písničku. Hajíša karoka soma, hajíša kalo, hajíšu maňoma, hajíšu šomaňaňa, šoňaňa. Ticho buď. Nesmíte odhánět energii smíchem. Musíte ji přijímat, jo? Mňa, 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 ala saka, šamaňa, šaka, loka, soka, teď budete zdrav a budete moc tančit, ale až tak za hodinu, ano? Tak teď odpočívejte. Hezky se tady vyspínkejte. Já jsem zvědavá, kdo ten nepořádek tam uklidí, co jste mu tam dělali. To lidi mě spíš zabili, než vylečili. Už byli všichni? Jste černý vytomec. Čert. Já vypadám jako šér. Proč jsi za čerta? Já vypadám jako šér. Jste černý vytomec. Jsi neviděl černý vytomci? Nejlepší byla Pavlína, tam měl jela vosk na záda, vole. Cože? Vosk na záda mu jela. No hustě, kdo, Romča? Ne, Pavlína, vole. A šlapala po mně, skákala mě po zádech, vole. To jsem taky chtěl, nedovolil jsi mi to. Jo, ale ona má 50 kg a ty máš metrák, to je rozdíl. Jenom, no, možná. No, ona taky asi nemá zrovna 50 jenom, no, ale... A to s tím voskem je dobrý, to bych chtěl někdy zkusit při sexu. I když někdy bych radši... Musím tě voloupej mě ho, když... Tě ho hromada. Čím tě mám voloupat jako? Normálně, nech to má. Nech to má. Víš, kolik toho je? Fakt to je hodně. No, máš toho plný záda. A jde to úplně dolů, nebo? Jde to blbě. Já jsem myslel, že má něco teplý a ona mě tam lila normálně vosk, ty vole. Pálilo to? No a právě že ani ne. Kdybych věděl, že to je vosk, tak bych asi se toho bál. Ale ono to ani moc nepálilo právě. Máš tam vosk. Ty vole.
bude dokonalý, bude to chtít ještě zjít něčím, nějakým hádrem nebo... Tak většina je dole. Já si asi přes tělu postel. Možná jo. To jste mě teda pomohli. Ty jsi byla nejlepší, když jsi naučila lítat. Tak? No. No tak ty já se neubližovala tady. Všichni mě něco lili na ksicht, vole, nějaký sračky. Můžu přestat celou postel. Ty vole, to ty tady vypadlo. Ježiš, poskočí. Já bych prosil, abyste si každý po sobě uklidil to, co jste tam udělal na ty postavy. Pavlínko, ty si vem nový poulečení s sebou. Že ten zbytek vosku dá dolů? No, tady ne, tady to bude na koberci. Já to vyluxuju. Já to vyluxuju. Ty se zbláznili všichni normálně. Normálně, dej mě ten barvičky a máš klid. Páni! Nejhorší to je venku. To už se ti volupe. Přes den. Tomasi, prosím, kez vlastně tu svíčku. Děkuji. Jo. Jsi jako ten frér, co to má vytetovaný, že? Viděl jsi ho, když mu to zadělali? On byl na tom nejprofesionálnějším, jak tě zadělají to tetování. A vypadal jako úplně normální kluk. Kdo? Ale on to má, no ten frér, jeden, co má tady to vytetováno. Tohle to má vytetováno? Mhm. Takhle se to má vytetováno? Mhm. Bílo-černý. Nebo jenom černou, ale vypadá to docela bílý. Ale má takhle udělaný zuby, kolem očí. Je normální. Vypadá jak lepka. A když mu to zadělali, tak byl tak hezký. Skoro tady asi nespím. Ne, ty si Pavlína vyměnit, to si uklidí. Ty okurky, ty si přinesla. Dva?
taky si pojď uklidit. No to se měl uklidit, teď ty okurko. No a podívej se, ještě vzpomněli to, ty jsi byla ještě dobrá. Vos? No ze svíčky. Paulína skákala mě po zádech. No vidíš. V životě nezažil takovou léčbu. No. Se divím, že jsem to přežil. No on měl být právě učila se, aby si to nepřežil, Tomasi. No jo, tak máte smůlu, přežil jsem to. Co to černý? No koukej, když se usu děje. Že jo? Nevím, co na tom hezký. Máš hezký zuby. Nevtílejte se mi furt, všichni. Jo. Už mě to štve. Nezapomeň, co jsme si udělali na začátku. No to já. Taky to odpustíš. Už jenom máš rejži ve vlasy. Jo, ne, já ti tam sváně nechám, aby jsem se měla čemu smát. Jo, tak jo. Jsi taky na mou záda? Oj. Já pa param param pam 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 param pam. Na suši nejdůležitější rýže, když se rýže nepovede, tak to stojí všecko za hloupí. Tak doufám, že to bude dobré. Já to nemůžu zamíchat, jsem úplně slabá. Taky velký hůrnec. Ale my si to umíš míchat, víš? Promčí. Já ti to promíchám. Chceš? Promíchej to tak, ale aby to bylo, víš, jako rozdrolené, víš, jako. Aby to bylo nadýchané. Dívej se, ale nesmíš do toho, nesmíš hodně drasat do tedy, že to musíš jemně, dívej se, opatrně musíš nabrat. Musíš to takhle jakoby otočit a udělat tak, víš. Ale se totiž nesmí roznifrat ani rýže, víš. Jo, ani jemně, to musí být jemné všechno. Jako na ženu. No, tak jako doufám, že doma ženu nemlátíš. Hmm. Ona mlátí mě. No, jsem si to myslela. Takovou jako nadýchanou jí děláš. Jo, tak. Že jo? Jo. Takovou načančanou. Jo. Zas je tam bordel na tom stole. Je, kopnu všecky, do toho se uklizela. Jsem to tam chtěla jít zrovna nachystat, ne? Tak já ti to jdu na to, naklidit tam. Jo. Ano? Rozmíchal jsi to pořádně? Musíš udělat, víš, jako aby to takhle, nebylo takhle, u sebe, takhle, no? Dívej. No a můžeš trošku rychleji, aby jsi jako, víš, jako tak. Já to dělám zásko. Tak to obratíš a uděláš tak. Tady nemůže být takový nepořádek. My nejsme Japonci, my jsme pitomci. No právě. Japonci, pojďte to. Pojďte na dopis. Evi? Uno momento. Štipni to. Romčo. No. Bude něco bez ryby? Nevím, jak to máš domluvený, jestli se směješ, nebo ne. Bude něco bez ryby, právě to dělám pro všechny. Bude to jídlo taky. Víš, že já bych nemohl. Já to fakt dělat 5 hodin. Jo, to je dlouhý dopis. No, čti ten dopis. Počkej, tak to není. Zas tak dlouhý není. Vyvolení v zásobovací místnosti najdete sumo obleky, takže je vám jasné, že vás čeká zápas sumo. Utkají se mě muži, jejich úkolem bude navléknout se do kostýmu, spustit dofukování vzduchu a pak vytlačit protivníka z kruhu. Jo, to mě baví. Ten udělejte z lepící pásky na terase, ženy zápas sledují a pozbuzují. Roli rozhodčího má Nikol. To je bomba, to bude to na poupy. To vám dojde na záchod, to je asi sex. Come on, lady. Come on, butterfly, sugar, baby. Na to se těším. Wow, paráda. A pleskáte takhle, děvčata. Já si jdu vyčurknout. Já si jdu rovnou sníct. Pojdi se radši i vykakat. Zkus. To je jenom tohle, to se jenom nafoukne a dá se na sebe.
To nemůžeme mít. Bájí. Bájí se nafukuje na těle, ne, Vlade? Bájí. Na těle nafoukne, na těle, no. A jako všichni chlapi nebo tam jména? Ne, to se budeme muset já vystřídat, ne? Asi jo. Ale ještě uděláme do kruhu, nebo já ty... Do kruhu, mají tak málo, oni mají tak 12, ne? Jo. Máš 12? Mám 12, ne. Vlado? Tam, lemura? Já tě nafoukru. Ne, já jsem furt co 12. Bájí, přišli se vysvětšit. OK. To je hustý. A to musím mít na sobě a pak nafouknu. Jo, já ho nafouknu. Wow. To chci zkusit. To je dobrý, já se na to těším. Ale větší ten kruh, jo? No dobrý, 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 já ti to přišlápnu. Musí být... Já ze všech kremslích. Větší. Ty už nejsi ale Japonec. Tak to můžu, já to zapru, jo? Tady to musí zapru. Dole utáhnout. Můžu jít s tebou. Můžu jít s tebou. Počkej, to musíme všude. Nadě sranda. To je jasačka. Všude stáhnout. Chce mi to všude stáhnout. Chce mi to asi uškrtit. Máš to zatažený nebo nemáš? Můžu, já to chci zapnout. Počkej, dole ještě zatáhnout. Už je to zatažený. No. Koukej mu. To je hustý! Já se na to těším. A i ženský si to pak vyzkoušej, ne? Můžeme, přibírám, no. Já to, já to, je, to je fakt sranda. Ty máš ale kozičky, ještě ne. Josef. Ještě ne. Ten kruh. Ten je malej, ale nevadí. Je malej. To je hustý. Počkej, rozsvětí vana. Já se těším, že budu napukovat. Ty bongo, to je. Kde je tam díra? Jak vypadá? Ty na té čepici žádná díra není. To uchází kolem nohou, vole. A tady to uchází, je nějaký vzduch. To musíš utáhnout. Pořádně ho utáhně. Pořádně, úplně to utáhni fest. Hele, šáhni si, ale to nejde ven, víš? To nejde, no. Přesto to saje ten vzduch, víš? Kdyby to uchází kolem krku. To je skvělé. Nevadí, tu chvíli. Tak to je bomba. A tohle je co? Čepice. Ještě chceš? Ne, se nafukuje. Yes. Se nafukuje. Počkej. Že to má být čepice na tom? Jo, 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 s tebou do boje. A musím s někým ještě silným. Chceš? No jo, to není vůbec zapouklý. Já chci ani to uchází kolem krku, to jak to má být ta čepice? Sundej mi ty vlasy, pojď mi sem dát ty vlasy. Vypni to chvíli. Kolem krku to už bych tě mohl. To musí být zapnutý furt, jinak to uchází. Takhle to je, jo, ale takhle. To musí být zaplý furt, akorát nevím, za co se to má zaháknout. Josef, teď to rozbil. Tak, teďka musíte nafouknout mě. Teď se vyfukuješ, jo? Ne. Ne? Musíš sundat. Ale, co nejde to z ty nohy? Počkej! Nemůžeš se mohnout na rozletí vana. Jo, vyfukuješ se to. To je jenom dva. Protože tam musí furt být ten den. Protože tady je větráček, kterým se to vyfukuje. Jo. No, tak to musíte nějak zastrčit. Ne, moment, musíš to dofouknout, protože on se vyfokuje, Jozef. A ty jsi? Musíš to strčit dovnitř. Pojď sem s tím. Fukujte ho ještě. To se musí furt foukat, jak se ho vyfoukne. A dej to dovnitř. Čáry. Dej to dovnitř to strčit. Čáry. Dopis. Dopis. Zase. Přines to sem. Jo, protože ty tady máš klimatizaci. Bude se točit zvenku. Tam běží. On vypadá legračně. To ani nejde vidět. Ten karakter je jinak. Já chci taky. Chci to vyzkoušet, to taky? Já chci zraveno. Máš všichni a to máš ještě. Kde to máš? Tomáši! Jo, dáme. Vyvolení! Zatímco venku je proti... Zatímco venku se proti sobě postaví a zjiští zápasníci sumo, Romana jim může dál připravovat sushi. Děkuju. Jo, jo, dobrý. OK, USA. Tak ho zaškrtíme. Ale tak to není moc. To nejde zaškrtit. Ne, ne, jo, tohle. Konečně budeš mít jenom hodu, budeš mít prsa, Vlado. To uchází Čína. Ale to ti nemůžu zapnout. Ono to nedrží. Máš potřebený krk. Kam dát rekord? Asi.
Bo já nevím. Svěrací kazajky poslali dobře. Já jsem myslel taky ty gumový úplně. Teď ten libu. A kolem noh, můžete mi to utnout, kolem noh. Super. On je širší než vyšší. Můžeš mi to utáhnout kolem noh. Prosím tě, ty jsi štiprej, ty jsi to zazipoval a nevyndal si ten tranzistorák. Co to je? No tady ten tranzistorák. Já to zazipoval. Vládkovi čouhají celý nohy. A ruka mu nečouhá. To co mu má čouhat, tomu tady to dejte prosím stranou. Ty nemáš sport, jo? Já ho mám. Jdu to do rukáv, jo. Rozetím rukáv, jdu hodnit. Jo, on se musí nafouknout ještě. Ne, nejdřív mu to dej do rukávu, to se nemůže. Musíš to zjistit, kde to uchází. Co mám dát do rukávu? Vane. No tohle, ale máš ty no, máš to dole dobře. Já? Ale ty to máš dole, nevíš, ale a kde se ti to zase nafoukne? Co se ti jinak vyfoukne, protože tady stojí. To máš dole. To přes tou nafku. Dole to máš dole. To by to upadlo. Nemáš to tam zatažený. A kdy to přestane foukat? Furt to bude foukat, protože jinak se odfoukne. A ty to máš taky, ten stěl, tak? Akorát by to teď padlo na nohice. Vladko, ty máš ale... A kde je to tím? Kombajn. Ježišmarja, tady na tím. Tak to necháme furt foukat, dokud nepůjdou se být. Ne, furt to můžeme. Haló, pro Romany, všichni sem! Nebo se nám odstupuje. Já můžu, no. Vlaďo! Tohle tomu oboru, kdyby ti chodil na hrdky běhat, tak to by bylo úplně. To je dobrý. Vlaďo, když letíš. Hotový bod. Tak pojďte se práce. Jo, pojďte, Vlaďo. Už věřím. Tak. Tomasi! A kdo ještě tady není? Kristýna. Co jenom máš? Já se jdu dívat tady. A ty na to! A připraví se dva krásný muži! Ladies and gentlemen! Já chci nějakou hezky dělat. Dámy and herren! Dneska... Senora a seniory! Senora a seniores! Dneska večer... A jo, tady... Dámy a pánové, tady máme... Proti sobě dva útočníky sumo. Kdo vytlačí toho druhého z kruhu? Vyhrává jako Vlado a Pepo. 3, 2, 1, pojďte! Ale to vypadlo těsněný. To jsem si jistrát. Kde je to Sorenčový? Třikrát, dobře. Kde je to Sorenčový? Tady. Takže tři kola, kluci. Počkej, jak to spravíš. Tady si budeš. Jak to spravíš, co? No, jsi se učíkej? Počkej, ne, tohle si musíš dát za ten, za jinak. Ale bolce, poté, Vlado. Pojď tady do toho. Luco, jak jim to děláš? A jak to zvukuje se? Já vím. Takže každý tři kola na dvě vítězný, jo? Nebo hrajeme na tři vítězný? To znamená, že každý musíš porazit tři kola. Na dva vítězný, že? Vládě, on říká, že lžeš. Nikde je to běhat. A je to jo? Nafukuje se. Nafukuje se, Vláde. Měkej, on je měkej, Vláde. Jseš gumový. Tepa je zapčí. Zapli, je to zapli. Co nafukuje? No, ty máš povolený rukávy, proto se nenafukuješ tak rychle. Jo. A ty mu nelehej na rameno, a ty taky nestrčel, žlutý a černý. V prvním kole vyhrál... Už se kratal! Vlado!
Tetlado vyhraje. Borci! Vyhrál toto kolo. Round two, teď! Vypuštěný, tak si ho to vezme někdo. Ty musíš jít stejně se všema. Dobrý. Jo, vítěze. Kdo je další? Jsou poražený, poražený. Tak já. Ty jdeš, ne? No, když jo. Ne, hrajeme na vítěze, ne? Tak... Však jo, ale když to je oblečený, tak jde se všema, ať se nemusí půl stýkat. No. To mám asi zase mnoha věcí, tak musíš tahat za kabel. Ne, za kabel. No, kde kabel? Tady za kabel. Počkej. Dobrý kabel, co to dáš? Má to hrozně dlouhý kabel. Láďo! Hele, se to ulomilo. Co? To se stejí. Oblek na 20 tisíc. Ne, než to máme vytávalo za 50 tisíc. Tohle nebude stát 20 tisíc. Lucinko, pojď mě namalovat nějaký smlouhy, ať jsem jatou. Pojď si to na furt vy to. Jsi Pepa nebo ne? To nebude maximálně 10. Ale 20 to určitě nebude. Už to máme poblítý, to už nám taky neúčtujou. Dělal jsem si, že bude mi byla zima. Dobrý, ještě bych šlápnu, že se nápadu tady. Pepo, myslím si, že by bylo lepší, kdyby si šlápnul ty, jo. Zatím vypadáš tlustší. Jsou všichni bosí. Tak už to tak mělo zůstat. No asi taky to dělají bosí. Bacha na ně, je to taktik. Vítěz prvního kola Pepa se v tomto zápase utká s nováčkem Honzou! Round one, to je jedno. Ještě, round one! Ne, to nevadí. Se můžete válet po zemi. Tři, dva, jedna, teď! Oh, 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 oh. Yeah, yeah. Yeah. Je nebezpečný. No, a Josef už to rozbil. Josef is dangerous. No, a ta částka má být taky náročnější. Ne, ale to je to zlomil. No, ale ono ti to vylítne, víš? Tu pasičku. Kde je ta pasička? Máš ji pod nohou. Učil ses. Ty má na noze. Jeden vyhraný zápas Pepa. Round two. Tři, dva, jedna, Vyhrává, to byl první venku. Takže to byl Honza. Tak mě sundej.
Ne, ještě ne. Ty jsem tady byla ještě koncert. Jedno. Je to jedna. Je to jak padák, víte, Jose. Kdo vyhrál? On. Takže konec. Dvě výhry, no jako pro tento. Počkej, tak ať vyhrál jsem vítěze. Tak jo. Je tam Britskola? Vítěz druhého zápasu je Fedor! Hej, Zepe! Já bych dala Honzu. Já bych dala Honzu. Já oblíkám kluky. Sedni si asi, Láďo, to bude lepší. Sedni si na ten bazén. Tak jo. Já se bojím. No proč, máš od sebe? Myslíš pořádný. Já mám port na sobě. Tam někde. Hamza. Já nevím, jestli nemám sumu. Dobrý den, pane Simu, dvě. Vy jste nespokojen? Nesouhlasím s verdiktem rozhodčích. Myslím si, že to bylo skorumpovaný. A co s tím uděláte? Tady pan soupeř. No, porazím ostatní všechny a utkám se s tím ve finále. O prvenství této soutěží, protože je to můj domovský sport a něm vynikám, jsem v něm nejlepší. Takže to chceme určitě vidět. Takže určitě vám to předvedu všechno, co všude. Dobře, OK. Láďoj, ale hledám ty fixky, nevíš, kde jsou. Aha, ukeš Láďas. Já chci vidět, tak mě to víc baví, když vidím. To jsem. No, ale kde? Já nevím, tam se chci, co se to Hello, Vídě. Už mě znáš, no. Jo. Už mě znáš, viď. Jo, krapos, jo. Halloween 31 žije. Potřebuji namalovat linky, no. Zase budu tak udělat nějakou mačkání. Ale příjemný, když z toho slezeš. Když z toho slezeš, tak máš pocit, že jsi štíhlej strašně. To se mi nelíbí. Má takhle koukat? Jo.